Helsinki, hlavní město Finska proslulé svou krásou a přívětivostí, je i symbolem touhy míru. V roku 1975 se stalo tiež středem pozornosti celého světa. Konala se tu konferencia o bezpečnosti a míry v Evropě. A chceme lepší pochopit význam této konferencie, musíme se vrátit do historie. S nadějemi sledoval svět tento stisk rukou v postupimi. Prezident Truman byl však v té době už rozhodnut udělit atomovou lekci Japonsku a zřejmě nejen jemu. Smrtonosné hřiby nad Hirošimou a Nagasaki byly i předznamenáním éry atomového vydírání a studené války. Mohly být i osudem Evropy, osudem světa. Ak sa tak nestalo, nebolo to zásluhou Spojených štátov, ktoré sa odtedy už 19-krát vyhrážali svetu atomovým úderom. Léta běžela, prezidenti Spojených států se měnili, ve prospěch socialistické soustavy se měnil i poměr sil ve světě. Aj keď cesta prezidenta Nixona do Moskvy v roku 1972 znamenala určité uvolnenie, nemohla odstrániť americké bremeno predsudkov z viac ako 20-ročného obdobia studenej vojny. Sovětsko-americké vztahy, jak řekl Leonid Iljič Brežněv v americké televizi při návštěvě Spojených států v roce 1973, procházeli velmi nevyrovnanou křivkou. Trpezlivým úsilím v mírovej politike dosiahol Sovětský zväz dohodu o obmedzení strategických zbraní SALT 1. Také další americký prezident Gerald Ford potvrdil ve Vladivostoku její platnost. Byl uvolněn prostor k dalším jednáním. Helsinská konferencia o európskej bezpečnosti a spolupráci zvolaná z iniciatívy Sovietského zväzu a ďalších socialistických krajín, je medzníkom v historickom vývoji povojnových vzťahov medzi Východom a Západom. Evropa uvítala tento krok vedoucích představitelů 35 států v přesvědčení, že přispěje k rozvoji všestranné spolupráce mezi zúčastněnými státy. Československo spoločne s bratskými socialistickými štátmi začalo Helsinskú dohodu uvádzať do života. Zameralo sa na normalizáciu a upevňovanie dobrých vzťahov so susedmi, ktorí majú odlišné spoločenské zriadenie. V řade setkání vedúcich po... Hospodárska spolupráca je jedným z mostov triedne rozdeleného sveta. Rozvíja sa navzdory snahám odporcov uvoľňovania, ktorí nielen neodbúravajú prekážky v obchodných stykoch, ako sa v Helsinkách zaviazali, ale dokonca vytvárajú ďalšie. Závěrečný akt se stal rovněž významným impulzem pro další rozvoj spolupráce v oblasti kultury. Celá řada zahraničních výstav dokumentovala vysokou úroveň našeho umění. Poznání kultury jiných národů je významným příspěvkem k vzájemnému porozumění a vytváraní přátelských vztahů mezi národmi. Výrazný úspěch zaznamenala československá zahraniční politika v OSN. Na 34. zasedání Valného shromáždění Organizace spojených národů byl v roce 1979 schválen československý návrh, podaný z iniciativy prezidenta Československé socialistické republiky, deklarace o mezinárodní spolupráci pro dosažení cílů odzbrojení. Zmiernenie nebezpečenstva vzniku jadrovej vojny sledovala aj zmluva SALT 2 z júna roku 1979.
Podnes ju vinou bývalého prezidenta Cartera neratifikovali. Naopak, v čase podpisu plánovala Carterova vláda rozmiestnenie nových rakiet na území štátov Severoatlantického paktu. Tento agresivní postup zcela ignoroval iniciativu Sovětského svazu. Už v říjnu 1979 navrhl soudruh Brežněv v Berlíně nové konkrétní kroky k vojenskému uvolnění v Evropě. Sovětský svaz se jednostranně rozhodl stáhnout část svých vojsk a výzbroje z Německé demokratické republiky a své rozhodnutí uskutečnil. Bolo priam symbolické, že posledná etapa tohto príspevku k vojenskému uvolneniu pripadla na deň 5. výročia Helsinskej konferencie. Socialistické státy združené v obrané Varšavské smlouvě nepolevili v úsilí převést uvolnění politické i do oblasti vojenské. Vyjádřili to i v deklaraci vyhlášené politickým poradním výborem, nejvyšším orgánem Varšavské smlouvy. Valmáte poukázal vo svojom prejave súdruh Leonid Iljič Brežnev na nezmyselnosť pokusov Spojených štátov a ich spojencov zo Severoatlantického paktu vystupovať proti socialistickým štátom z pozície sily. Zdôraznil, že ani jeden z vážnych problémov, ktoré sú dnes na svete, nemožno riešiť rinčaním zbraní. Najdôležitejšou úlohou súčasnosti je pokračovať v procese uvoľňovania. Realističtí politikové západu si stále více uvědomují, že vztahy v Evropě se musí řídit zásadami závěrečného aktu z Helsing a ne lidskými požadavky zostřování napětí. Teraz záleží na novej vládě prezidenta Reagana, ako sa postaví k vyhláseniu Leonida Iljiča Brežneva z novembra 1980, že akékoľvek jej konkrétne kroky v sfére sovietsko-amerických vzťahov nájdu kladnú odozvu. Madrid se stal dalším místem setkání zástupců 35 států, které podepsali helsinský závěrečný dokument. Má-li být madridská schůzka dalším pozitivním mezníkem v mezinárodních vztazích, pak jejím výsledkem musí být i svolání konference o vojenském uvolňování a odzbrojování v Evropě. Bratské socialistické štáty jsou ochotné urobiť všetko, aby madridská schůzka byla úspěšná.